Pojď! Tomu já rozumím. Zavíde, kurva! Jdi tam jako chlap! Tam jdeš jak sračka! Přitlač! Úplně z hovna se nám tam dostanou. Ten závín tady do toho souboje, že bych mu dal korunu, ty vole. Pičo, tady au, teďka za tohle, vole. Rudo, takhle se nechodí do souboju, jo, tohleto. Je po třetí už asi, vole. Au, vole. Dobře, Joši, dobře! Proč to ten Filip nevystřelí, vole? No mož to šlo trefit, ne? Ono obejde, vole, pak ještě, hrem to jako Olomouc, ty vole. Zdravím všechny fanoušky, dobrý den. Protože po naší porážce z Olomoucí o víkendu, bych řekl, že část fanoušků zuří a forum je zahlceno spoustou negativních emocí. Fanoušci, bych řekl, že mají spoustu otázek nebo nějakých závěrů a já jsem na základě toho cítím potřebu, proto tady teď mluvím, tak cítím potřebu se k některým těm věcem vyjádřit. Tak prosím. Jak to vypadá v sobotu ráno? V sobotu ráno většinou frmol, protože tři členové rodiny z pěti mají svoje fotbaly a většinou jsou zápasy v soboty, takže když není zápas, tak je trénink. Takže tady se vstává, maří, spěchá, protože jsme já chodím na poslední chvíli a kluci tak nějak to převzali po mně, takže stává se na poslední chvíli a tím pádem pak je málo času na to, takže se to tady takhle mísí, prolíná, všechno je ve spěchu a pak to postupně mizí. A dneska zrovna to je tak, že Filip Raje teďka hostuje v Dukle z Bohemky, takže 10-15 mají zápas mistrovský. To máme tady ze Sudola, to máme 5 minut autem, tak to je fajn. Podíváme se na něj, pak se vrátíme domů. Doufám, že manželka ubalí ty bedly, co jsme včera natrhali, a že budou k obědu obalovaný bedly. A pak já musím spěchat, protože máme sraz na trénink na Bohemce a odjíždíme na zápas do Budějovic. No a Martin, ten má dneska zápas na Spartě s Karvinou večer, tak ten podle mě bude vycházet 5 minut po tom, co my odjedeme na Duklu. A můj mír samozřejmě jde se mnou s manželkou se dívat na Filipa. To jsou odroje darby. Když je výhra, to je tady krásný. Jsou všichni happy, to tady házejí vtípky. Když se prohraje, tak je to o něco horší, no. A když se ti povede, aby vyhrála Bohemka, aby vyhrála Sparta, aby vyhrála Dukla, aby kluci ještě oba hráli, aby hráli dobře, protože když nehrajou, tak mě to samozřejmě tak netěší. Když hrajou, ale nehrajou dobře, tak mě i případně jejich vítězství zase taky tak netěší, protože aby ještě oni individuálně hráli dobře. A takže aby se to všechno potkalo. Hrajou dobře, jejich kluby vyhrajou, Bohemka vyhraje a my tady máme teda úplně happy atmosféru, tak to se stane opravdu málo kdy. A jinak řešíme, proč se něco nedaří, proč se nevyhrává, proč tohle. No a tam je potřeba jenom hlídat, aby jsme se z toho neuřešili k smrti, že? V úvozovkách, to znamená, aby jsme se z toho neposrali. Třeba vidíš kluky hrát a říkáš si, tyhle, jak byl mladej, ještě jak jsi dal tu kariéru? Hele, to nemám, jako když smíšíš moje kluky, tak tam se dívám a fandím jim a oni jsou podle mě oba dva lepší hráči, než jsem byl já, komplexnější, líp připravený. Jediný, co mě napadá, když vidím rychlýho hráče, který neumí moc fotbal, necítí prostor, necítí čas, tak si říkám, do prdele, kdybych měl jeho rychlost, já s tím, co jsem měl ten zbytek od Pána Boha, nebo co jsem si vypracoval drillem, tak bych se dneska měl hodně dobře, no, si myslím, no, protože já jsem měl tu limitu, že jsem byl pomalej. A to moc neoblafneš, to prostě, to tak je. A když vidím toho rychlýho hráče, tak si říkám, sakra, tomu Pán Bůh dal, škoda, že to nedal ještě mě, no. Ta tvoje hráčská kariéra taky byla specifická v tom, že vlastně jsi dostal do ligy docela pozdě, ne? No tak v 21 jsem tady hrál na té Dukle, jak jsem to zmiňoval,
Takže to až tak pozdě není, ale pak jsem po půl roce vlastně jsem z toho chybu odešel, ještě rok a půl jsem hrál zase druhou ligu v Liberci. Takže skoro ve 24 jsem začal hrát pravidelně a to je pozdě. Do Sparty jsem přišel a bylo mi skoro 28 a to je pozdě. Ligu mistrů jsem začal hrát vlastně před 30. No. A to je pozdě, ale nicméně ještě si myslím, že jsem toho stihnul docela dost, takže ta kariéra byla nakonec docela bohatá a pestrá. Asi by mě nenapadlo ve 20, když jsem hrál, nebo v 19 jsem hrál ještě krajský přebor za Bečko Pardubic, tak těch 19, kdyby mi někdo řekl, že bude hrát tolik zápasů za reprezentaci v lize mistrů, za Spartu, tituly a tak dále, za Rishang, tak bych mu asi nevěřil, to bych si myslel, že ho někdo praštil do hlavy, no, a povedlo se. What we do here is go back. Když jsem se z dorostu dostal do mužů, to znamená, bavíme se o tom věku, maturita, 18 a 3 čtvrtě, odmaturováno, do Ačka, prošel jsem letní přípravou, zůstal jsem v kádru, tady jsem hrál já fotbal, třetí ligu, tady vedle brácha hrál hokej a na tomhle hřišti táta dělal správce, to znamená, staral se tady o tu plochu, tak já jsem tady byl v té třetí lize a spoustu hlasů se ke mně takovým obratem doneslo, že vlastně jsem tady ne, protože bych byl dobrý, ale protože táta tady dělá správce a brácha, že je výborný hokejista, takže proto já jsem v tom Ačku. Takže ve svých 19 letech jsem musel vyvracet názory, že jestli mám nebo nemám na třetí ligu. Po těch několika odehraných minutách v prvních kolech té třetí ligy jsem začal studovat vejšku. Ta mě neuvolňovala, když jsem jim řekl, že hraju třetí ligu, tak jsem začali čukat na čelosti, jsem se nezbláznil, že chci individuální plán, takže individuální plán jsem neměl. Takže jsem takhle odpoledne přijel z té vejšky, myslel jsem, že je trénink odpoledne, už nevím, jak to tenkrát bylo, oni už měli otrénováno a trenér mi říká, no tak si půjdeš zatrénovat do Rybitví, to je tady trolejbusem asi 20 minut. Půjde se trénovat s Bčkem, krajský přebor hrálo Bčko, tak jsem jel si zatrénovat, trenér mě tam uvítal se slovy, tak tě tady vítáme, tady tohle to je tvoje místečko, tady máš ty háčky, a říkám, trenére, já jsem tady jenom dneska na ten jeden trénink. Jo, oni ti to neřekli, ty jsi přeřazený do Bčka, do krajského přeboru. Já říkám, no to mi neřekli, tak jsem sem druhý den přijel, chtěl jsem mluvit s hlavním trenérem. Ten se někde v těch prostorách vevnitř zabarikádoval, pravděpodobně prostě nějak se mi vyhýbal. A pak vyšel hlavní, přišel asistent trenéra. Asistent trenéra ke mně přišel, já jsem se ho na to zeptal, na ten problém, jak se to jako má být. To, že nic takového mi neřekli. A on mě vzal tak žoviálně okolo ramena, říká mi, podívej se, ty se stejně tím fotbalem živit nebudeš, takže to nemusíš tak řešit, ty uděláš tu školu a no, tak jsem... Co mě zbývalo, že jo? Takže jsem to akceptoval a dohrával jsem celou tu jednu sezónu. V 19 letech jsem hrál krajský přebor, trénoval jsem jednou týdně v pátek a někdy jsem se v neděli vešel do sestavy, někdy ne. Naštěstí se stalo to, že první mužstvo postoupilo do druhé ligy, vyměnili se trenéři, nový trenér mě vzal znova do přípravy. V tom kádru jsem se udržel. A když jsem potom přišel se žádostí o individuální plán, nebo aspoň částečně individuální plán na výšce, tak už jsem měl zase vystudovaný první ročník výšky bez problému. Už to nebyla třetí liga, ale druhá liga, takže na základě toho jsem dostal částečně individuální plán. A moje potenciální kariéra fotbalová byla pro tu chvíli zachráněna, jak se nakonec ukázalo, tak byla vlastně odstartovaná. No, tak jsme tady. Bratranců Everkových 681. Samozřejmě jiné dveře byly takový dřevěný s koulí, která se jenom otočila a tím se odevřelo. Tenkrát ten mechanismus nikdo pořádně neznal, tak jsme nemuseli ani zamykat. To stačilo otočit. A byl si vevnitř baráku. My jsme bydleli v prvním patře. Tady bydlela paní domácí, který než to komunisti vzali, tak byla majitelka. A my bydleli v prvním patře. Takže skvělá poloha, jak jsem říkal, do školy, na hokej 5 minut pěšky na zimák a na fotbal jsem jezdil na Rudou hvězdu Pardubice
trolejbusem to bylo, já nevím, za 15 minut si myslím, že jsem byl až na stadioně, takže poloha strategická. Tady jsem chodil jenom 2 roky do této školy, pak jsem jezdil na jazykovku a to bylo taky tak zhruba 10 minut. Minutu na trolej a pak chvilku trolejem. V Pardubicích jezdí trolejbusy, jo, to. Pro Pražáky, co to neznají, tak trolejbusy, jo. Já jsem nikdy nespochybňoval autoritu a roli bráchu jako toho staršího, šikovnějšího, silnějšího, co všechno ví. Akceptoval jsem to plně, vždycky jsem mu fandil, takže my jsme mezi sebou měli, si myslím, hezký vztah, hodně jsme sportovali. Brácha byl ten tahoun, který vymýšlel neustále nějaký různý soutěže. Strašně moc věcí jsme doma dělali s míčkem, s pingpongovým míčkem, s tenisovým míčkem, s hobopem, s fotbalovým míčem, pořád něco s míčema. A řekl bych, že iniciátorem byl on a já jsem jako mladší se automaticky měl povinnost se přidat a neměl jsem s tím problém, protože mě to bavilo. Tak já jsem byl o asi 4,5 roku starší než brácha, takže samozřejmě ten věk tam byl znát. Takže řekněme v těch jako mladších letech, když jsem měl kamarády, kteří byli jako řekněme blíž ke mně, tak brácha měl smůlu, tak musel počkat. Ale samozřejmě doma, tam jsme vymýšleli takové hry, aby jsme si konkurovali, aby to bylo vyrovnané a těch her bylo spousta. Samozřejmě, jak jsme byli starší, tak brácha mě postupně doháněl a my jsme sport oba dva milovali a podle toho to u nás doma vypadalo. Prostě fotbal, hokej, různý tenis a různakový ty sporty, které se dají dělat v obýváku nebo v kuchyni, prostě kde dveře je branka, tak to u nás bylo na denním pořádku. Mě vůbec nemrzelo, že brácha si vybral fotbal. Naopak, já jsem se s ním ten fotbal nahrál, vždycky jsem vzal balón a říkal, brácha, tady máš balón na kope, jo. Takže brácha na mě nakopal ne tisíce, ale 10 000 střel, o tom vůbec nepochybuju. Prostě, když byl menší, tak to bylo vždycky s tím, s volejbalovým balónem, protože to ještě neměl takovou sílu, aby to lítalo. Pak samozřejmě už to bylo s normálním fotbalovým balónem a já jsem se postavil do branky a skákal, chytal, házel jsem mu to zpátky. Stovky hodin takhle, no, a určitě to pomohlo bráchovi v tom fotbalovém životě, v jeho fotbalové kariéře a pomohlo to i mě potom jako brankáři, takže mě vůbec nevadilo, naopak to bylo takový hezký, že já jsem v létě jsem se chodil dívat na něj nebo na jaře a brácha v zimě s rodičema zase se chodili koukat na mě, jak i tam. Jsem pyšnej, no prostě fanil jsem hrozně moc a když to dopadlo dobře, no jsem byl pyšnej, hrdej, nebo takový ty příjemný pocity, no. Brácha byl v podstatě v 18, 19, podle mýho názoru, on byl v 19 vyhrál zlatou hokejku, to znamená, že byl nejlepší hokejista, tenkrát to bylo, všichni hokejisti hráli tady, kromě těch, co utekli. Ty se těch anket nezúčastnili, takže to byl nespochybnitelně nejlepší hokejista Československa. No a protože v té době fotbal, řekněme, nebyl na vrcholu úplně popularity, tak si myslím, že tím, jak byl mladý a jak byl fakt dobrý, tak byl si myslím, že i nejpopulárnější vůbec sportovec republiky. No tak když tvůj brácha je nejpopulárnější sportovec republiky, no tak to je prima, no. Tak já byl taky sportovec a tak jo, to bylo fajn. Líbilo se mi to, že je populární, že je slavný, to bylo fajn. Ale že bych to chtěl nějak napodobit, brácha to tak dokázal, tak já jako to udělám taky. To mě fakt vůbec, takhle jsem to neměl. No. Já jsem hrál nějak ten fotbal, doufal jsem, no, já jsem nepřemýšlel, jestli se tím budu živit nebo nebudu, prostě spíš. Šel jsem na vejšku, tak jsem dělal tu vejšku nějak a bral jsem den za dnem, jak ten život přicházel, nepřemýšlel jsem nad tím a 100% určitě to nebylo, že on mě inspiroval pro to, aby něco já dokázal. Nebo že by moje kariéra byla důsledkem toho, že jsem se mu chtěl vyrovnat. Tuto otázku jsem dostal totiž mockrát. Ne. Prostě ta moje kariéra tak nějak sama od sebe přišla. Já jsem byl nastavený, že jsem vždycky makal, ať už jsem hrál za peníze nebo zadarmo, tak jsem vždycky makal. A jak jsem prostě den za dnem makal, tak ta kariéra pak nějak přišla, s ní přišlo i relativně nějaký úspěchy a relativně nějaký peníze. Samozřejmě neporovnatelný všechno s tím bráchou. Ale že by tam zatím byl ten motiv toho napodobit bráchu nebo dorovnat ho nějak,
Ne. 46. minuta, stále nerozhodný bezbrankový stav. Jste víte, že po návratu Stejskala byla konkurence na tomto postu v pražské Slavii převelika. Pozor, další nebezpečná situace! 1-0! 1-0! Branku vcílí Martin Hašek. Půl vlastně druhý lize. První rok jsme se zachraňovali, půl rok. A další rok jsme postupovali, protože se rušila federace a šlo z druhé ligy 6 týmů. Jsme postoupili z pátého místa, jsme postoupili. Začal jsem brát ligu vlastně pravidelně, pak už v základní sestavě, tam už jsem měl pevné místo. Ale když jste byl v tom Liberci, jak jste postoupil, jak nesli v sobě, že si to dotáhnul do Sparty, nebo jste si tak hrál? Ne, to vůbec. Já jsem byl šťastný, že budu hrát ligu, to ne, jako do Sparty, to mi vůbec nenapadlo, ty vole, to jsem si dělal v televizi. Ale pak jsem vlastně hned ten první rok jsem hrál docela dobře, tak už tam byla nějaká nabídka, nevím, z Drnovic nebo odkud, jakože, já nevím, že mě dávali double toho, co jsem měl tam, oni mě nepustili tenkrát, no a rok předtím, než jsem šel do Sparty, jsem měl nabídku od Slavy. No a oni mě nepustili, tak už jsem byl prostě ve hře. No a celý rok jsem tam ještě hrál a pak jsem šel do Sparty. Hele, první titul si pamatuju, že jsme uhráli v Hradci definitivně a pak jsme jeli autobusem do Prahy a bylo to takový, bych řekl, ty oslavy byly menší, nebo celý to bylo okolo toho, ten humbuk byl menší, než je tomu třeba dnes. Dneska už se podle mě dokážu lidi ty věci víc užít, než v tom 98. nebo by to bylo. Myslím, okolo fotbalu i tenkrát my jsme měli průměrné návštěvy podle mě třeba poloviční, než má Sparta dneska a to jsme hráli o titul a dneska vlastně se jim nedaří. Přesto lidi se naučili chodit, to prostředí je podle mě kultivovanější, než bývalo. A pak ty ostatní tituly už se tak jako splývají, protože bylo to každý rok. No. Ale vždycky to bylo fajn a je dobrý hrát o titul a udělat titul, než se někde plácat a dívat se, jak slaví druzí. Jo. Říká se třeba klukům Buffalo, kdy tu mám bráchu a ten hrál ligu mistrů. Samozřejmě, já jsem, ne, že jsem mu to říkal, já jim to ještě říkám, když se k tomu dostaneme, že já jsem chytal hokej a že brácha hrál za nejlepší mužstvo v Čechách, za Spartu, a že hrál ligu mistrů a že hrál na takových stadionech jako, no, proti takovým mužstvům jako Barcelona, Real a spousty dalších vynikajících mužstev. Takže já jsem jeho kariéru sledoval a když jsem tady byl v létě, tak jsem některý jeho velký zápasy, ať už ligový, anebo i v lize mistrů, i když ta byla spíš na podzim, ale pamatuju si dnes, že jsem tady byl, když hráli s Dynamem Kyjev, no, to je jeden z těch zápasů. Vladimír Makovský. Nebezpečno, treba se vyvolat. Čtvrtý předkolo ligy mistrů. 1-0 jsme vyhráli na Dynamu Kyjev. Doma odveta, 89. minutě, ještě to je 0-0. Postupujeme do ligy mistrů. Tenkrát jsme hráli zhruba na 2 miliony korun na hlavu. Bavíme se v roce 98. To znamená, za to si skoupil byt, jo? Ale ne 2KK, ale 4KK v té době. Střela, Ševčenko vystřelil, Poštulka vyrazil, Gába se vracel do nohy, Vlastňák. Prodlužování jsme byli lepší, měli jsme 3 šance, neproměnili jsme nic. Na penalty jsme prohráli, postoupilo Dynamo Kyjev. Dynamo Kyjev postoupilo, mělo ve skupině Barcelonu, na Barceloně vyhrálo 4-0. Byl to fakt silný soupeř. A tady postoupili přes nás odřeným zadkem. Jsme hráli fakt dobrý dvojzápas, ale neměli jsme trochu víc štěstí. No. Zajímavý moment byl, po zápase přišel do kabiny brácha můj
a říkal mi, ty vole, mám tady u sebe, nakoupil jsem dobrý doutníky pro každého hráče, pro realizační tým. Když jsem si představil, že jsme postoupili a že si tam společně vykouříme ten doutník, tak jsem měl chuť se rozbrečet, protože to bylo fakt obrovský sportovní zklamání, asi možná největší, jaký jsem v celé kariéře zažil. No a potom zápas se tam hrál, za ně hrál Rebrov, budoucí hráč Premier League, Ševčenko, budoucí dlouholetý hráč AC Milan, hvězda světového fotbalu. A ten Ševčenko, po zápase, když vylez z kabiny a já jsem vylez taky, šli jsme s bráchou spolu, tak prosil pana Haška, staršího teda, bráchu prosil o podpis, tak brácha jsem podepsal. Tam běhal jakýsi blonďák vepředu, ale jako tenkrát, že to bude nejlepší fotbalista jednou Evropy, to mě, nebo světa možná, a že získá Ligu mistrů, že vyhraje, to mě tenkrát napadlo. Já myslím, že to byl zápas vyrovnaný, že jsme dostali góla nějak před koncem a na penalty prohráli. Zápas, který naši mohli postoupit, a myslím si, že Dynamo Kyjev potom uspělo i v Lize mistrů. A to byl hrozně smutný zápas. Jsme bráchovi a celý Spartě drželi palce a na penalty to nevyšlo. No. Byl to ten rozhodující zápas o postup do Ligy mistrů, ten poslední kruček neudělali, ale odehráli spoustu vynikajících zápasů proti Realu Madrid, Barceloně, i když proti Barceloně brácho dostal červenou, takže zápasy jsou různý, ale ta jeho kariéra nebyla tak strmá, ale nakonec si to svoje na té nejvyšší úrovni taky odehrál. Puros, pero con justicia, alerta de Berlín por un gol a cero. Repasaremos muy rápidamente también los cinco tantos que le ha marcado. Transcurrían los minutos y no llegaba el ansiado gol. Hasta que a 10 minutos del descanso esta acción de Hasek sobre Cucu fue la llave que abrió el camino del triunfo. To je přesně třeba, ono, jo, hraješ na Barceloně, je tam 80 tisíc lidí, prostě, kdo hrál na Barceloně, že jo, v Česku. No a když pak dostaneš v 37 minutě červenou kartu, tak stejně na ten zápas rád nespomínáš. A jako pro mě začaly problémy ve Spartě tím zápasem, no, protože my jsme tam měli jako mužstvo, který má nejvíc střelených gólů, myslím, v Lize mistrů po Barceloně, a byli jsme tam rád jako štika Ligy mistrů, jsme tam měli rád a prd a 5-0, že jo. A 5-0, protože já jsem dostal červenou, protože v 37 minutě, když jsem odcházel s tou červenou ze hřiště, tak to bylo 0-0. Aspoň mě vidět, tak jsem potom tam chyběl. No nicméně já jsem byl samozřejmě logicky označený za hlavního viníka a pak začali, jako Sparta začala schánět jiného defenzivního záložníka a začali, bych řekl, moje horší časy tam. Tak to bylo na prosinec 99, takže pak jsem tam byl až do prosinec 2001. Pak začalo, to bylo horší období, ale pak jsem zase se z toho dostal, bylo dobrý období, pak bylo výborný s Jardou Řebíkem, že jo. Musel si třeba měnit nějaký svůj dojem první, když jsi věděl, že Řebík jde do Sparty, jak jsi třeba říkal? Jo, to jsem musel, to jako, on mě ze začátku mě srál, Jarda. Jo, on tam přišel do Sparty, tak za první co je, že se mnou nepočítal, tak to, že když s tebou ten trenér moc nepočítá, tak toho trenéra nemáš moc rád. Ale poté, co mi začal věřit a jak jsme se tak nějak názorově zblížili a já jsem viděl, že to, co říká, že funguje a tak dál, tak byl to postupný proces. Na začátku přišel do Sparty, se mnou nepočítal, mě moc se s tím netajil a tak to nebylo úplně, jo, zaděláno na kamarádství, ale jak šel čas, tak jsme se zblížovali víc a víc. On měl jasnou představu o organizaci hry a šlo o to, že já jsem, jak jsem o tom přemýšlel, taky analyticky, řekněme, možná trochu ušit jako tou optikou trenéra, protože už po té cicíce se na to díváš, a co bych teď udělal já jako trenér, a jak bychom to měli hrát, jo? Tak on brzo poznal, že mám na to, že tuhle tu schopnost nějakou mám, že to většina hráčů prostě přijde, otrénuje, jde domů, ale já jsem nad tím fotbalem přemýšlel a přemýšlel jsem, byl jsem připravený přemýšlet podobným způsobem, nebo stejným způsobem, jako chtěl on, protože ty věci, které on nás učil a ty argumenty, které měl, tak to mi dávalo hodně velký smysl. No a když pak hraješ třeba s tím Real Madrid nebo s Feyenoordem Rotterdam, který vyhrál pak Evropskou ligu, my jsme dali ve dvou zápase 6-0. A teď já jsem viděl, že oni mají lepší hráče, ale my jsme je porážili tou organizací hry.
No tak to mě fakt jako bavilo, zajímalo. Tak on viděl, že má ve mně člověka, který je schopný ty jeho myšlenky střebávat a na hřišti předávat. A to je řídit spoluhráče. Tak to je pro každého trenéra podle mě skvělý, někoho takového na hřišti mít. Takže tam asi... Tam asi to začalo, no a pak postupem času, měl jako hráče, který ho chtěl mít v týmu, no a postupem času, potom, když jsem skončil, tak vlastně ten náš vztah, protože já měl velký zájem o trénování a hodně jsem z něj od Jardy čerpal a spoustu konzultací jsme absolvovali, a tak se ten vztah změnil v podstatě na přátelský vztah. Dneska jsme kamarádi a já tu považuji za svého přítele. Prostě, no. Já jsem říkal, víš o to, že jste věděl tady, že jsi nejlepší trenér, který ho znám. No, děkuju. Ale má to těžký s tou jeho povahou, takže moc upřímnej. Trénování se nenaučíš někde v učebně na knížkou. A tu hráčskou kariéru považuji to obrovskou výhodu, protože přesně vím, co jsem cítil, když nastalo. Byl jsem lídr, byl jsem no name, byl jsem trenér mě měl rád, trenér mě nesnášel, byl jsem náhradník, byl jsem po zranění, byl jsem na vlně, brali si mě novináři, nezajímal jsem nikoho, prostě oblíbenec fanoušků nebo nenáviděný, všecko jsem si prošel. Vím, jak jsem se u toho cítil, vím, co, jak na to reagoval okolí a tak dále, takže dokážu dneska si myslím se žít, cítit se do toho, do té situace, do problematiky, co se honí v hlavě ten kerenem, především hráčům, a to podle mě je bonus. A nemůže to mít někdo, kdo to nehrál, protože to neprošel a to se těžko naučíš v knížce. Na druhou stranu netvrdím, že výborný trenér může být jenom pokud má za sebou hráčskou kariéru a je x příkladů. Nicméně jsem naprosto přesvědčený, že je to velký bonus a velká výhoda. Brácha, nevím, jestli už za jeho kariéry nebo kdy to přišlo ani, ale chtěl zůstat u fotbalu a cítil se, že může něco dát hráčům jako trenéra, a rozhodl se, asi se rozhodl správně, protože ho to baví. Myslím si, že i jako trenér, že má úspěchy a že je to důležitý, no, když si po té své kariéře hráče našel něco, co se naplňuje a co předává. Říkám, ten trenérský život je trošičku, ještě bych řekl, složitější než hráčský, jo, protože hráč, co myslíte na to, jenom abyste vyhráli, abyste hráli co nejlíp, ale trenér ten musí, tam jsou ty tlaky úplně jiný, a vydržet na jednom místě 3-4 roky, to je v dnešním fotbale, říkám, téměř nemožný. A vy jste nechtěl být trenér? Ne, já jsem nikdy netoušel být trenér, prostě mě to neláká, já mám jiný priority a hokej. Mě to baví hrát, tak vidíte, dneska jste mě tady potkali, před chvilkou jsem ještě byl na ledě s klukama. Ne, vůbec nějaký funkcionaření hokej. Mě baví něco tvořit, něco novýho, něco velkýho. Když jako ten taky můžete tvořit fantastický mužstvo. Prostě každý jsme jiný a tak to má být. Běželo to tak ještě, že já jsem skončil s fotbalem až nějaký skoro 38, čili nějak, když to vezmu, tak 13-14 let jsem žil v nějakým režimu, jsem hráč, který se připravuje na trénování. No a v těch skoro 38 jsem skončil s hraním a rovnou jsem nastoupil na pozici asistenta trenéra u spartianský juniorky. Tenkrát to byla juniorka, hrála třetí ligu, no, Bčko, to je, jak tomu říct. To byla moje první štace, asistent trenéra u třetí ligy, u mladých kluků. A tenkrát od toho Honzy, vlastně to tím, že jsem úplně začínal, tak jsem se učil od něj v podstatě všechny takové ty základy toho tréninkový mikrocyklus, jeho stavba, příprava, skladba tréninkové jednotky. Takže on si mě vybral, pak jsme spolupracovali půl roku, myslím, že úspěšně a dobře. A já jsem po půl roce dostal nabídku ze Sokolova na hlavního trenéra do druhé ligy. Tam jsem byl rok.
Nejprve ten první půlrok jsme se velmi rychle zachránili a hráli jsme takový střed tabulky. Druhý v letě už jsem měl tu možnost si přivíst hráče nějaký podle svých představ, takže přišlo hodně hráčů. A jsme hráli na podzim čtvrtý místo jsme uhráli. Končili jsme podzim plus 4 v tabulce pravdy a měli jsme největší počet, nastřelili jsme nejvíc gólů z celé soutěže. Měli jsme nejlepšího střelce soutěže. No a já jsem dostal nabídku ze Sparty na pozici prvního trenéra, což byla speciální pozice vytvořená do systému s generálním sportovním manažerem, čili byla ta hierarchie byl generální sportovní manažer. Což nebyl přímo trenér jsem byl já, nebyl jsem hlavní trenér, byl jsem první trenér. No, blbě se to vysvětluje, složitý, takový anglický model, řekněme. Kamil Vacek, tlak je, ale zatím žádná branka, co tomu chybí? Gól, jednoznačně, ale my ho dáme, nebojte se. Tlačíme se, tam je to na nás vidět a určitě to tam spadne, protože těch šancí je hodně a tohle nemůžou ustát. Nebojte se, my ten gól dáme. Jo, ano, viděl jsem ho nedávno, viděl. No. Jo, ty kluci, tak tam na tom je vidět, třeba na tom Kamilovi, to byl typický hráč z party té doby, prostě to byl pracovitý, poctivý hráč, který naběhal, odsoubojoval, bojoval dopředu, dozadu. Vyhráli jsme ten poslední zápas, prošli jsme bez porážky k titulu, což bylo něco, co se povedlo českému týmu naposledy, jestli se nepletu, někdy v době druhé světové války, někde v rámci protektorátu, což nevím, do jaký míry se ani dá počítat, čili něco mimořádného. Ale my jsme nebyli mimořádně kvalitní mužstvo, my jsme byli mimořádně pracovitý a poctivý mužstvo. A to si myslím, že je něco, co se přenáší z trenéra na hráče. Ale samozřejmě, když máš ty hráče taky, který mají ten základní předpoklad pro to, aby to naplňovali. A to jsme měli. Čili měl jsem ohromnou radost. Cítil jsem, že je velký kus práce jde za mnou. Ale není to úplně jako, když jsi hlavní trenér, když si to mužstvo složíš, když si vybereš, když ty nějaký hráče dáš, nějaký si přivedeš. A pak rozhodneš o sestavě, protože já jsem ve spoustě těch zápasů vůbec jako nemluvil do sestavy, protože tu sestoval pan Chovanec a já jsem se kolikrát tu sestavu dozvěděl, třeba já jsem dělal předzápasovou přípravu, řekněme těch 25 minut, ale teprve 10 minut před tou přípravou jsem se dozvěděl, kdo bude hrát. Have you ever felt? Are you listening? Damn. Pokud bude výkonnostně třetí, no tak mu řeknu, Tomáši, jsi třetí, to je přece, proč bych mu to nemohl říct? To teď ale dobře nechápu, vy máte představu, že s Tomášovi Řepkovi se nemůže nic říct, že se zastaví země koule nebo něco takového, to přece není. Já nemám problémy říct, který komukoli hráči z tohle kádru nebo v této republice nebo na světě, to, co si myslím. V létě, rok před jeho vypršením slovy, mě pan Chovanec poslal na tiskovku poprvé. Nikdy jsem na tiskovky přece nechodil, jenom jsem šel, no a dal mě za úkol, abych tam řekl, že Řepka už jako nemá tu pozici jistou, že si ji bude muset vykopat. Tak já jsem tam šel na tu tiskovku, mladej, tak rád, že jdu na tiskovku, že jo. Do té doby jsem byl v ústraní, tak jsem šel do záře reflektorů dělat tiskovku, tam jsem řekl, že Řepka si to bude muset vykopat. Pak jsem přišel do kabiny, ten Řepka se mnou 3 týdny nepromluvil, jak byl nasranej. Co jsem si to dovolil říct já o něm, o hvězdě. No nicméně, pak nějak jsme zase komunikovat začali, ale ta jeho výkonnost už nenabrala nikdy tu úroveň, co byla. A ty problémy pak v podstatě pokračovali. Spartané věděli, že nejpřímější cesta k titulu vede přes jejich 2 vítězství a zároveň alespoň 1 zaváhání Liberce. V utkání proti Dukle nemohl trenér Martin Hašek nasadit útočníka Leonarda Kveukeho, kterého nepustil do hry zraněný kotník z minulého utkání proti Bohemians. Nahradil Ondrej Kerič. Proč? Protože mu věříme. Za A, za B, protože nikoho jiného nemáme. Gólman Rada se ještě blízkl proti Přikrylovi, ale na Josefa Hušbauera už neměl nárok. Po rohovém kopu se pak ve 63. minutě prosadil Ivan Lietava a bylo vyrovnáno.
a ani z několika centrů a závarů v nastaveném čase už Sparta nic nevytěžila. Dukla taky s trochou štěstí udržela remízu 1-1 a definitivně připravila Spartu o šanci získat titul. Tam byly dvě možnosti, jak ještě tři týdny před koncem soutěže my jsme mohli vyhrát poháry ligu a my jsme prohráli finále poháru a pak jsme na Dukle remizovali a přišli jsme o šanci získat titul. A já jsem byl po 29. kole vyhozený. Kdyby jsme podle mého názoru vyhráli kteroukoliv z těch dvou soutěží, stačil možná i ten pohár. Domýšlím se, nevím to, tak si myslím, že by ta změna neproběhla. Ale tím, že jsme ztratili obě dvě soutěže, tak ta změna proběhla a jsem byl vyhozený a pak jsem odešel vlastně po dohodě, jsem odešel na Strahov do pozice trenéra B mužstva, který právě spadl z druhé ligy do třetí. A Zdeněk Svoboda, který to tam trénoval, tak vlastně si se mnou prohodil pozici. Jarda Hřebík odešel z GSM na sportovního ředitele a na hlavního trenéra nastoupil Vítěz Lavička. No a já jsem na Strahově trénoval Bčko a zároveň jsem byl metodický šéf, trenér všech dorostů, juniorky a Bčka. Tak jsem měl jako velkou zodpovědnost, ale bylo pro mě dobrý, že jsem nemusel nikam odcházet, protože jsem doma byl třetí syn malej a ty dva starší synové, Martin a Filip, ty na Strahově hráli. Jako, když byl mladší, když začínal, tak byl trošku takový trochu sklony k psychopatismu. To říkal hodně kluků, hodně hráčů. Oni se mé báli, kluci. Třeba ode mě z ročníku v mládeži, on byl tehdy šéf trenér mládeže a mé se kluci fakt jako báli. Jako regulárně, to bez srandy se ho báli. A on byl takový tvrdý, měl takový jako záchvaty občas, kdy hodně křičel. Nejvíc tě na té práci štve, když ty do toho dáváš všechno a ty hráči třeba někdy máš pocit, že ne všichni, ty se tam různě třeba urážej, nechce se jim trénovat, teď oni berou hodně peněz. Kdo si nechce trénovat, ty si říkáš, tak to si dělají ze mě srandu, nebo jo. Ale přesto se s tím musíš naučit žít, teď ten každý hráč je jiný. A já jsem to měl taky nastavený, prostě přijď, makej, pracuj a když ne, tak já tě donutím. A když ne, tak já tě kopnu do zadku a běž si kam chceš. Což vypadá velmi jednoduše, ale ono to tak úplně v životě vždycky a v tom a tak dál není. A teď jsem přišel k těm mladým, tak jsem, ale furt jsem se toho držel, takže jsem tam nastoupil jsem na ně pěkně z ostra. Budete dělat tohle a když a ne a ty kluci přišli z dorostu a nebyli vůbec ještě na tuhle tu, řekněme, náročnost připravený. Protože přišli prostě z mládeže. A já jsem nedokázal jsem se asi dostatečně vcítit, bych řekl, do toho, jak oni se cítili, jak oni to vnímali. A ten skok potom z té mládeže ke mně, kdy já byl na ně náročný na úrovni první ligy, pomalu jednou z nejnáročnějších, řekněme, trenérů, tak to pro ně byl obrovský skok. A já, tak, jak říká Filip, tak je možný. No a když oni neplnili to, co měli, tak já jsem na ně ten hlas řádně zvyšoval. Měl jsem ještě hodně energie, byl jsem o 10 let mladší, než jsem teď. A moc jsem se s těma nepáral. Navíc jsou to kluci 18-19, byli to kluci 18-19, to je jako kdyby byli na vojně, tak já to bral. Jako kdyby byli na vojně, tam se s nima taky nikdo nemazlil. A kdo vydrží, vydrží, a kdo nevydrží, tak hod není pro ten profesionální sport hodný kandidát. Každý nemůže být vrcholový sportovec, profesionál fotbalový. Tak jsem na ně nastoupil. Já si osobně myslím, že jsme mezi sebou neměli žádný problém, z hlediska, že bychom se neměli rádi, ale dovedu si představit, že se mě někdy báli až. To bylo tenkrát, ale od té doby, jak šel postupně ten čas, život, tak jsem se trošku jakože vyklidnil, hrany se trošku ubrousily a postupem času jsem zmírnil. Takže řekněme, že jsem pořád hodně náročný, ale už se snažím ty svoje požadavky prosadit i jinak, než jenom, že řvu na někoho nebo někoho vyjebávám, ale víc promluvím, někdy nechám být. Někdy poplácám po zádech, ještě namotivuju víc. Prostě používám celou řadu jiných metod. Tenkrát jsem používal jenom takový to, že hlavou jsem chtěl prorazit zeď. Já už jsem v Bčku Sparty, jsem Martina z dorostu si bral a začal jsem ho stavět za Bčko. A už tenkrát tam jsem poslouchal spoustu řečí. Že na to ještě nemá, že to je protekce, že tohle a tamhle to. A že by měl hrát místo něj tamhle ten. Takže to byl poprvé, kdy mě trénoval. Pak vlastně zrušili Bčko. Řešilo se, co bude s mladými hráči, s spartanskými, který potřebují hrát dospělou soutěž, ale tím, že to Bčko bylo zrušené, tak neměli kde. Tak
se našla tato možnost těch Pardubic, takže jsme šli, já vlastně ještě dalších 4-5 kluků, jsme šli do Pardubic na hostování. Tam to tak světlý nebylo, tam to nebylo braný úplně dobře od těch lidí tam v tom klubu a tak dále, nebyli s tím stotožnění, takže a to nemyslím jenom sebe jako otec, syn, ale i ostatní Spartiany prostě. Od začátku jsme tam přišli, tak byli do kontra naježený proti nám. No a ve Vlašimi tam to bylo jiný, protože tam jsem přišel. Vlašim začal se Spartou oficiálně spolupracovat, podepsala se smlouva, já jsem tam přišel a ti hráči už tam byli. Čili nebylo to já, že jsem si je přivedl, ale oni už tam byli. No nicméně oni tam byli, ale nehráli a když jsem přišel, tak začali hrát, takže stejně znova zase to byla protekce a proč hraje tenhle a proč nehraje tam ten místník, když tam hrál takovou dobu a bleble, no. A teď, když jsme po 5 kolech měli 2 body, tak samozřejmě ty hlasy sílily. No a nakonec se nám to vždycky podařilo otočit, převážit na naši stranu, takže když začneš vyhrávat pak, tak ty hlasy umlknou. Ty hráči odešli, Martin odešel do Bohemky a přišel Filip a začalo to znova. Tomu se asi nikdy nevyhnu, ale dokud táto bude trenér, tak i kdybych podle mě šel teďka hrát divizi, tak by tam řvali protekce. To je taková ta mentalita asi těch českých lidí některých, který se nikdy nezmění. A nevím, kolikrát byste jim musel co dokázat, aby se změnili, aby změnili ten názor a ten postoj. Já jsem upřímně řečeno moc byl rád, že jsem dostal tu nabídku, ale chtěl jsem přijít do Bohemky až v létě. Protože chtěl jsem si to muset připravit a ne spadnout rovnou do něčeho, za co neseš zodpovědnost, ale v tu chvíli máš 3 dny na přípravu na ten zápas a když ho vyhraješ, tak dobrý, a když ho prohraješ, tak třeba spadneš. Já jsem říkal, co když spadnem, jako. On říkal, Mirek, no tak když se stoupíš, tak se zase postoupíš. Takže když mi řekl tohle, že to není, jestli se stoupím mnou zachráním, ale že prostě pojďme spolupracovat, tak jsem řekl dobře, tak jo, tak jsme se dohodli, podepsali jsme smlouvu a já jsem se šel pojet na ten zápas v Boleslaví, kde jsem viděl pracovitý, takový poctivý mužstvo a kde jsem už, když jsem viděl ty výkony hráčů, výkony střídajících hráčů, tak jsem dostal jasnou představu o tom, jak bych chtěl hrát potom v neděli s tou Jihlavou. Já jsem udělal tam základní změnu to, že tam hrál Hubínek, Jirásek, hráli střední záložníky a já jsem to představil na Jindříšek, Hašek. Co na to říct, tak je to samozřejmě velká náhoda. No. Bavili jsme se o tom, hned se mě ptal, jako když dostal poprvé nějaký echo, tak jako, tak samozřejmě měl tu Bohemku na Stermanu, ale ještě jsem mě jako ptal na další věci okolo a tak dále. Tady jsme se o tom bavili a jak už jsem řekl, měl jsem velkou radost. A tam s těma lidma v začátku to bylo taky složitý, protože ač jsem předtím za trenéra Koupka hrál každý zápas, tak jsem hrál na kraji. A za táty jsem začal hrát střed zálohy, protože to je moje pozice. Takže za začátku zase ty lidi jako se měli keci, že patřím na kraje, blabla a tohle. No. Martin tam byl dřív než já, čili ten, jako, to nemělo spolu nic společného. Určitě jsem tam já nepřišel, protože tam byl Martin. A Martin tam nepřišel v době, kdy jsem tam byl, já jsem ho nepřivedl, čili se úplně nabízí, že je to úplná blbost. A Bohemce hrál předtím v základní sestavě i bez mě. Čili to, že hrál potom pode mnou v základní sestavě, by nemělo být překvapení. Přesto jsem registroval výraznou negaci směrem k Martinovi z hlavní tribuny a v podstatě, protože to nejsem tak daleko a to vnímáš, spousta lidí čekala, až zkazí přihrávku, čekala, až nahraje do strany nebo dozadu, když podle jejich názoru mohla hrát dopředu, aby mohla projevit nějakou negaci, proč hraje syn trenéra. Martin jako mladý jakoby hráč, tady byl dřív, než vlastně přišel trenér, jeho taťka. Vlastně, když to byl za Koupka, tak člověk o něm skoro ani nevěděl. Pak najednou přišel Martin jako trenér a prostě najednou Háša vyrostl neskutečným jakoby způsobem. Tomu tady vlastně pomohl, všechno řídil, vymýšlel standardky a tohle to. Takže to byl obrovský obrat. Cože? Jak smích, ty vás mluvím o Koukánci, ty vole. Zná si,
se dělá prdel tady. A co bylo nebo? Se tím golem jste za faul. Pičo, on to samý nepíšte na Rudu před půl minutou. Pak tam Frej stojí půl minuty nad autem, ty vole. To není normální. No já jsem s těletě dvou udělal střed zálohy, no a šli jsme rázi hlavou, vyhráli jsme 1-0, takže se to povedlo. Nakonec vypadalo to teda velmi nadějně z hlediska, tak nakonec se to zamotalo, že jsme ještě 29. kole museli porazit zase Karvinou, jinak by to zase byl pruser, ale to jsme taky zvládli, takže jsme se zachránili. No a poprvé jsem začal spolu sestavovat mužstvo pro novou sezónu v první lize. A viděl jsem, že to není vůbec jednoduchý, bojím se ty hráče tam přivíst, protože prostě ty možnosti jsou velmi, velmi omezený. Nebo v té době ještě víc než dnes. Takže jsme to mužstvo skládali, opravdu, že jsme... Kdybych mohl říct, že jsme kvůli tomu nespali, a to bych lhal, já jsem vždycky usnul, ale měli jsme fakt ty hlavy zamotaný. No a šli jsme s velkýma otazníkama do sezóny a nakonec ta sezóna... Začali jsme hned remízou na Spartě, porazili jsme doma Karvinou a ta sezóna byla pak v podstatě parádní. Dvě věci. Jedna věc je aktivita, vysoký pressing, pressing po ztrátě míče. Vášeň. Obrovská běžecká práce. A teďka to zároveň musí být rozumný. Aby jsme nezačali blbnout, aby jsme svoji přehnanou aktivitou, přemotivovaným chováním, nenabíjeli soupeři. Dobíjat před oběma brankama, před naší. Nevěřte našemu brankáři. Nevěřte spoluhráčům, pořád je zajišťujte, nevěřte jim. Co když udělají chybu? Všechno musíme zajistit. První úder domácího týmu. Limberský v pokutovém území nezachytil Michala Šmída, který Haškův centr proměnil na vedoucí gól. Pak zase na druhé straně David Bartek hlavičkoval do břevna, ale ke snadné dorážce se dostal Dominik Mašek, který tak dal svůj druhý gol v zápasu. V úvodu druhé půle sice Plzeň domácí zatlačila, jenže po 10 minutách se odměny za aktivitu dočkal Benjamin Tetech, s pomocí Hubníkovy teče zvýšil na 5-2. Bohemians tak přejeli Viktorii senzačně 5-2 a náskok Plzně v čele tabulky je tak po 23. kole 7-bodový. Tím jsme si na sebe ušili bič, tím jsme změnili myšlení našich fanoušků bohemáckých, kteří do té doby v podstatě byli smířený s tím, že se hraje o záchranu, že se sestupuje, postupuje, že prostě Bohemka je na ocase a najednou oni viděli, že by mohla hrát vejš, že to jde, že můžeme hrát vyrovnaný zápasy se Spartou se Slaví, porazili jsme 5-2 Plzeň, takže v podstatě si fanoušci myslí, že teďka už to takhle půjde pořád dál. Ba naopak nám to uškodilo, ale samozřejmě, když člověk porazí jakoby doma Plzeň 5-2, tak jako neříkám, já si jako nemyslím, že jsme to podcenili nebo něco, nebo podceňovali potom ty zápasy, ale prostě asi jsme něčemu rozjeli toho fotbalu Pana Boha a prostě nám se nedařilo a prostě šlo to z kopterů. Vlastně už týden po té Plzni snad nás fakovali v Ostravě, když jsme prohráli. Tak normálně prostředníčky byly z tribuny, což jsem jako já se na ně nezlobím, ale v tu chvíli jsem si říkal, to jste se normálně úplně zbláznili. To mužstvo hrálo každý zápas na hranici svých možností, ale my jsme nebyli mužstvo, který mělo jet jako do Ostravy a tam vyhrát, my jsme pořád byli Bohemka. Že? Ta Bohemka byla úplně na dně dole, dostane se nahoru, tak by člověk čekal, jako, že ty lidi to budou užívat a budou jenom vděční, ale ne, oni měli v sobě asi nějakou nenávist a pocit. A okamžitě, týden po tom, co jsme porazili v Plzeň v nejlepším zápase desetiletím, tak se prostě stane tohle a to si říkáte, to jako je. No a další týden už před zápasem se psalo, že jsme to prodali, protože jsme hráli s někým, kdo se potřeba nějak zachraňovat nebo něco. No a po té době už každý zápas v sezóně jsme prodali. Já jsem myslel, že se mi to snad zdá, že to není možný. Co ty lidi, a bylo jich tenkrát už jako relativně dost, tak co se jim v té hlavě honí, jak to, že to vůbec napadne a strašně mě to uráželo a když si na to vzpomenu, tak pořád cítím
takovou strašnou křivdu vůči práci hráčů a vůči práci svojí. Protože ano, tomu z toho hrálo někdy dobře, někdy výborně, někdy hrálo špatně, někdy jsme vyhráli, někdy prohráli, ale vždycky tomu z toho základní charakteristika tomu z toho bylo, že Bohemka byla běhavá, pracovitá, poctivá, snaživá. Někdo, kdo třeba tomu fotbalu úplně nerozumí, tak řekne jo, to bylo prodaný. Tohle to je prostě pro mě naprosto nepřijatelný a to, že se jim to v těch hlavách zrodilo a to, že tomu věřili a možná to některý tomu, jak jsem říkal, navěří dodnes, tak to vlastně zobrazuje všechno to, co je špatný vůbec na celým českým fotbalem. Celou tu historii, tu minulost, která se prolíná až do současnosti a která nejde tím pádem jen tak změnit, protože to, co mají lidi v hlavách, tak to nezměníš ze sezóny na sezónu nebo ze dne na den. A byl jsem svým způsobem naivní a věřil jsem, že když poctivě pracuje trenér a poctivě pracuje mužstvo, že ten fanoušek to vždycky ocení, ale zjistil jsem, že ne. Není potřeba se tady, vole, dát pěstí. Potřeba dát to najevo, aby to pocítil. Ale stejně, když budeš mít osla, který nechce běžet, tak ho můžeš dát, jak chceš. Podívej se na tohle, co si dělá tady z toho. Když jsi osel, tak jsi osel. A Jusuf netáhne, to je pravda. A netáhne pořád. A určitý zdravotní problémy. A já se budu dát do tréninku. Takže to musíme akceptovat. To je tak, jako on trénuje se zdravotního problému. Takže to akceptuji, jinak bych je vymet oba. A co mám dělat? Když budeme trénovat všichni zdraví, tak nás bude 11. Já bych taky chtěl, aby trénoval jenom zdraví. Nemám. V té Bohemce se to sešlo tak jako, no ono paradoxně dnes Žálek byl docela slušný, no, protože brácha taky, že jo, v přípravě zase se opakovala historie a ne teda, že odešel, ale zranil se, šel tak na operaci kolene a díky tomu jsem vlastně taky první kolo hrál v základní sestavě a myslím si, že ten začátek jsem docela chytil dobře, měl jsem dobrý zápasy. A pak samozřejmě po Olomouci, že přišlo to zranění, to moc lidí neví, ty to víš. A to se mnou vleklo až do jara a to asi byl ten hlavní kámen toho úrazu, no, kde pak ty výkony už nebyly takový a ty lidi samozřejmě si první všímají výkonů toho Haška, že jo, ne těch ostatních, takže to bylo asi tenhle ten důvod, no, kdy to začalo jako skřípat hodně, ty fanoušci. Předtím to bylo takový, že pár jedinců možná něco řvali, ale pak když to bylo v tomto stádiu, tak už řvalo asi víc lidí a pískalo a to už bylo nepříjemný. No. Nelituju toho, že jsem ho přivedl, protože to bylo správně, přišel velmi talentovaný hráč, ale lituju toho, jakým způsobem to pojali fanoušci, ale na druhou stranu možná to svědčí o umí naivitě, protože pravděpodobně jsem takovou situaci, nebo tenhle ten stav jsem měl spíš očekávat a nepřivádět ho do Bohemky, ale já jsem všechny rozhodnutí, které jsem dělal, tak jsem dělal v snaze maximálně Bohemce pomoct, přivést co nejtalentovanější, co nejšikovnější hráče v rámci těch možností, které Bohemce jsou. A prostě tato moje možná taková naivní snaha bojím se pomoct co nejvíc, tak vedla k tomu, že jsem tu situaci špatně načet a ve finále se ta situace otočila proti mně a proti Filipovi, který s tím už neměl ale vůbec žádnou souvislost a Filip je normální, podle mýho názoru, velmi pracovitý a velmi talentovaný hráč, který se dostal do situace absolutně bez jakého svého zavinění, prostě jenom proto, že fanoušek si vyřizuje něco s trenérem a on se tam odsunul jako nějaký prostředek. Tím, že tady byl Martin a dostal se do Sparty díky Bohemce, výkonům a všechno, tak ten Filip jako druhý to měl znovu těžký. Jo? Měl to znovu těžký, musel nahradit svého staršího bráchu a fanoušci už bych řekl přemýšleli a pracovali s předsudkama a tom, potom hráči dle mě chtěli daleko víc, jo? Než ten hráč v tu chvíli do té hry mohl dát, přestože to dával úplně všechno. Čili bylo to těžký jak pro trenéra, tak pro hráče. Já si myslím, že největší problém s tím měli ty fanoušci, takový ty bohemácký srdcaři, že jo, protože přece jenom
prostě táta jako přišel jako Sparťan. My jsme přišli jako Sparťani a spoustu frajerů, co tam je teďka, tak jsou jako Sparťani a oni si měli plný problém, jako už od začátku a pak jenom čekali, kdy se to začne trochu srát, kazit. Filip prostě ještě tam, samozřejmě taky fotbalista dobrý, to jako, nebo má to před sebou všechno, ještě mladý kluk, ale myslím si, že strašně se jakoby nechal Martin jako trenér ovlivňovat jejich chováním, prostě strašně se jakoby skoro podřizoval, když to nechtěl dát najevo, nebo myslel si, že se nepodřizuje jim, ale podřizoval, protože my jsme to ostatní všichni viděli, že prostě co, ať už se řešili pozdní příchody, prostě Hašanové jsou s ním jako známí, že prostě na každý trénink přijdou opět, bude se mít pozdě a trenér prostě jim to toleroval, ale my jsme prostě měli v kase, jak nějaký pravidla máme, takže se to psalo. Vůbec to nebylo tak, že by to toleroval nám a ostatním ne. To rád by tady zaznělo. On už když přišel do Bohemky, tak proklamoval, že on na těchto věcech nelpí, protože on sám chodil celou kariéru pozdě, to až se ptát jakýkoliv jeho spoluhráče, nebo pak i když byl trenér, tak on prostě vždycky chodil pozdě. On není dochvilný a my to máme od něj. Takže už když přišel, tak proklamoval, že tohle pro něj nehraje žádnou roli, že někdo přijde o 3 minuty později na trénink, že pro něj, že mu záleží na tom, jak ty hráči pracují. Když prostě v kabině jsou nějaké pravidla a trenér sám, jeden kvůli dvou hráčům to jako mění, tak pak samozřejmě to je, jde vlastně proti dvouma hráčům a jde proti celému týmu. Když ten trenér říká, že mu to je jedno, tak proč by se o to ti hráči měli starat? To není žádný útok na ně. Já tím, že přijdu pozdě na 3 minuty na sraz, tak já neomezuju to, aby se mohl ten připravit a jít si do posilky protahovat, ten, aby si šel na masáž. To jim nebrání. Můj příchod o 3 minuty pozdě určitě nikomu nebrání v tom, aby si dělal svoji práci. Takže já si myslím, že kabina by měla řešit ve chvíli, kdy jim ten hráč svým chováním brání v tom, aby oni pracovali, anebo aby tomu z toho fungovalo. Určitě si myslím, že tady v tom případě to nedělalo dobrotu. Samozřejmě, kdyby byly výsledky, tak pomalu, tak by každý, kdyby si pak přivedl třetího syna, tak by to nikdo nerozřešil. Tak já myslím, že to není ideální trénovat svého syna. No, Láďa Růžička, asi by tady teďka měl sedět Láďa Růžička, který svého syna v hokeji trénoval, já nevím, 10 let, a tý ještě možná díl, že jo, ve Slávii a pak v Chomutově. Tak někdy se to tak dá dohromady. No samozřejmě, no, tak pak jako, ale nikdy, vždycky to tak bude, že na něho budete nalížit jako na svého syna, i když je to jeden z hráčů, jeden z týmu. Tak asi už bych to neopakoval, protože ve finále vlastně to nebylo dobře ani pro fanouška, ani pro syna, ani pro mě. Přitom ta snaha byla jasná, aby to bylo dobře pro všechny a nebylo to dobře pro nikoho. Skupce stahuje Brabec, ale tady se vytvořil prostor pro Rudolfa Reitera, který jde na to druhé tváří tvář Hruškovi, ještě je tady Ljovin. A teď to skvěle vyřešil Radim Řezník, který se teď hodně rozčiluje na své spoluhráče. Tohle byla další obrovská tutovka, kterou měla Bohemka k dispozici. Velmi dobře teď pracoval Jusuf, který si počkal na ten správný okamžik. Rudolf Reiter si nevěřil na zakončení, tak ještě přihrál Jovinovi, ale do velké příležitosti. Ty seš plný emocí ze zápasu, kdy hraješ Plzni, prohráváš 2-0, hraješ s Mostem, který hraje o titul, hraje Ligu mistrů. A ty s Bohemkou tam přijedeš a z 2-0 to vyrovnáš na 2-2 a pak máš a seš lepší v té fázi zápasu a máš 100% šanci. A teď hráč, který ti na tréninku třeba ještě fakt nedal gol, to nepromění a teď novinář ti položí otázku. No a to nebylo, že já jsem začal mluvit o Levinovi, že je dřevák. Já jsem dostal otázku od novináře, jestli mě to překvapilo. Protože já jsem odpověděl tomu novináři pravdivě, překvapilo tě to, Martin? Nepřekvapilo mě to, protože když Levin nedá góla na tréninku, proč by ho měl dát zrovna v Plzni ze šance, že jo? Jindříšek tam nedal penaltu, no proč by mě to mělo překvapit, když vím, že má úspěšnost zhruba 50%, tak kdyby na ruletě padla černá, já bych, já myslel, že bude červená, no. Jako buď červená nebo černá, že no, tak buď dá góla nebo nedá, nepřekvapilo mě to. Ale to nebylo nic proti Levinovi, Jindříškovi, ani nikomu, ani Bohemce, to bylo prostě konstatování faktu.
To je právě ten Martin Hašek, tohle vám žádný jiný kouč nedokáže říct, on je prostě upřímný, on to sdělí tak, že to není fráze, že to není kliše a řekne to na rovinu. Za nic se neschovává a to mě na něm bylo třeba vždycky sympatické a ty rozhovory s ním opravdu byly zajímavé a já v tom nespatřuji nic špatného. Pro mě jako novináře je to prostě pořád interesantnější, než když vám někdo řekne, je to kvalitní hráč a určitě by měl na sobě pracovat. Kéž by to bylo tak, že jsme už schopni střílet těch gólů víc třeba než před rokem. Ale nikomu to neslibuju, protože jedna anebo dvě vlašovky jaro nedělaj. Nemůžu třeba usnout na Vavřína, kluci, že najednou za jednou to začne padat? Tak připadávám, že ne, já jsem ten, kdo nechá usnout na Vavřínech, no to asi ne. No a já jsem zvyklý, když se mě někdo zeptá, tak mu odpovídat tak, jak to je, a ne začít přemýšlet, co můžu říct, co nemůžu říct, abych se někoho nedotk. Nebo jestli budu lhát, nebo ne, já jsem zvyklý prostě říct to tak, jak to je, protože mám takový návyk. Mně to připadá, že to je správný návyk, ale ukončení té fáze trenérské naivity evidentně, pokud budu chtět být úspěšný ve smyslu mít neustále angažmá a mít angažmá v dobrých klubech, tak ho pravděpodobně budu muset změnit, čili pravděpodobně nebudu moc říkat věci tak, jak si myslím, ale budu muset buď to mlžit, anebo neříkat nic. Jedna z vlastností Martina je, řekl bych, až absolutní upřímnost. Jo. Taková, když to předem řeknu, upřímnost za každou cenu. Jo. Martin, když cítí, že se ho někdo na něco zeptal, tak má pocit mu to, má na to svůj názor, tak má pocit mu ho říct, ale vysvětlit mu ho úplně komfortně až do konce. Jo. A někdy prostě se to dle mě v té které situaci úplně nehodí. Jo. Čili řekl by ta jeho upřímnost někdy doháněla do situací, kdy ho lidi popotahovali za slovíčka, jo, a hledali něco mezi řádky, jo, což tak u něho nikdy není. Jo. U něho byla v první řadě lidský upřímnost. Aby každému vyšel vstříc a každému vysvětlil. Dle mě není vždycky nutný každému všechno vysvětlovat a ne vždycky každý stojí za to, aby se mu člověk otevřel úplně. A na tyhle ty přihrávky je to suchý hřiště na hovno, víš, ten dosti by potřeboval teď do toho jenom klpnout, ať to tam dojde, a on neví, jaký má rád úder, vole, na tom suchý. Vzhledem k remíze Teplic s Příbramí stačil v závěru Bohemce pouhý gól k postupu do skupiny o Evropskou ligu. Ani jednu šanci ale neproměnila a oba týmy tak zamíří po remíze 1-1 do ošidné části o udržení. Ta hranice, splnil si cíl, skončil z desátý, nesplnil si cíl, tam není nic mezi. To není jako, že to bylo trošku za očekání. Ono to je prostě, buď to splníš, nebo nesplníš. To je jako playoff. Takže my jsme nesplnili. Hopa, jedeš na Duklu. Dukla poslední. Dukla sice asi trojnásobný rozpočet na sportovní úsek než Bohemka, ale poslední, to znamená naše jasná povinnost, na Dukle musíme vyhrát, nic jiného náš fanoušek neber. Remiza, takže špatný. Doma Slovácko, odveta. Podle mě zase o level jsme byli lepší. 0-0, protože neumíme dát góly, ale zase skončíme u útočníku a to už jsme se o tom bavili. A pak zápas Příbrami, který když zvládneš vítězně, tak je vyřešeno. Takže my jsme šli do toho zápasu úplně, nechci říkat, jako, že my jsme byli nějaké uspokojení, ale jsme šli úplně v klidu, bez nějakého stresu. A co se stalo? Úplně nepochopitelný výkon celého týmu, ale jako do dneška nedokážu vysvětlit, co se stalo a proč se to stalo. Včetně zkušených hráčů a my se prohráli doma 4-1 a najednou seš v podstatě jednou nohou v baráži, ani nevíš, je to tak rychlý, že ani nevíš, jak se to stalo. A tak když do Karviny, musíš tam vyhrát a to mužstvo se zase zmobilizovalo a vyhráli jsme v Karvině. Takže ti stačí remiza s Opavou, abys byl v klidu zachráněn a zase říkáš, tak je to v klidu. No a zase hraješ s Opavou a najednou vidíš, jak ty kluci, jak se a tam už toto, když už se hrajou takovýhle zápasy, tak tam už podle mého názoru je to víc o hlavě, než o schopnosti hráčů hrát fotbal. A my jsme zase v tom zápase se tak klepali, až jsme se proklepali do 0-1. A pak přišel teda ten moment, na který si mě ptáš. Hráč musí hrát postupně, protože už teď se dopředu dostali. Hrála spol. Puškáč dává na Jindřiška, který to zkusil zvolit. Dává na 1-1. Rozhodující slovo i Martin Hašek se teď zapojil do těch oslav.
Kováře a Tonína Panenky. Tak se říká, že ti spadl kámen ze srdce, jo? Tak to není kámen ze srdce, to je balvan, který máš v celém hrudníku, v celém břiše, i v hlavě, prostě všude, který tě úplně paralyzuje a pak z tebe spadne ven, opustí tvoje tělo. A to není pocit euforie, čistý radosti, to je úleva, že už ho tam nemáš, ale zároveň tam zůstává ještě ten pocit, že tam ten šuter byl, jo. To není jako vyřešený tím lusknutím, že kdyby to byl gol, kterým uděláš titul, tak ti nespadne kámen, to je něco jiného. A tohle, to jsme jenom utekli, seskočili jsme hrobníkový z lopaty, ale pořád jsme v šoku, že jsme byli na té lopatě. Tak takhle to jsem to cítil já, do dneška, když se na to vzpomenu, tak mám prostě ty pocity smíšený a takhle to asi zůstane. Nicméně pro klub to bylo zásadní, i pro mě to bylo zásadní, protože jsme se vyhli baráži, to znamená, že jsem v klubu mohl pokračovat, i když byly tlaky, abych byl odvolený. Ale mít v trenerské kolonce sestoupil, anebo nemít, je velký rozdíl. A já radši budu, až budu končit trenerskou kariéru, radši budu bez té zkušenosti. Když ze 16 týmů nejdéle sloužící trenér je u týmu 2 roky, tak si myslím, že to svědčí o naprosté nekoncepčnosti práce většiny klubů, těch managementů, protože když by si vybrali trenéra dobře, správně, pro svůj klub, pro svůj způsob hry a znali by jeho práci, no tak pak by mu měli dát důvěru a pak samozřejmě někdy se to stejně nepotká, ale ze 16 po 2 letech jsem já zrovna ten nejde sloužící, to je zarážející. Že? Musíme si uvědomit, že my tím nasazením enormním běžeckým, samozřejmě v rámci organizace, pressingem, návratama, postivýma a tak dále, pod míčem, ochotou pak hrát zase dorychla, když předtím presuješ a pak se vrací a tak dále, tak kompenzujeme ten rozdíl v kvalitě, jo? Protože Plzeň má vyšší hráčskou kvalitu, pravděpodobně na každém postu, má výběr z bobulí z České ligy, případně ještě z nějakých jiných. Jsme zklamaný, když jsme vypadli, ale jsme vypadli po špatném výkonu, takže samý negativní emoce. Tak mrzí nás to, protože chtěli jsme se dostat nejlépe co nejdál, ideálně to vyhrát, ale bohužel ukázalo se, že na to asi nemáme. Na jihu Čech se třetly týmy, jimž problémy přibývají tempem padajícího listí. České Budějovice prohrály 6 z posledních 7 zápasů a tonuly na dně tabulky. Bohemians letos hoří venku, což potvrdili v týdnu pohárovou ostudou v Chlumci. Když prohráš s třetí ligou, to chápu fanouška, že na straně je. Hraje první liga s třetí ligou a prohráli jsme. Pak tam je ten moment, že jsme potom Chlumci jsme jeli do Budějovic, který v tu chvíli byli poslední. No a my jsme tam první poločas hráli fakt špatně. A druhý poločas jsme hráli výborně. Všem jeho Čechům se tak obrovsky ulevilo 10 minut před koncem. Z hostujícího tlaku se utrhl střídající Mršič a předložil Davidu Ledeckému nabídku, která se nedala odmítnout 3-1. Srovnat Bohemians nesvedli a venku letos padli po 6. ze 7 zápasů. Fanoušci po zápase žádali hlavu trenéra Haška. V minulý sezóně jsme vyhrávali hodně venku, byli jsme čtvrtý nejlepší v tabulce v zápase venku a bylo to možná za 30 let nejvíc bodů Bohemka venku. Jo, čili tam je jasně vidět, že nějaká práce se v tom klubu dělala, ale taky pravda, že jsme měli katastrofální výsledky doma, úplně naopak, zase nejhorší. A vedení prostě po mně chtělo, tak hlavně hrajte doma, dávejte góly, dělejte body doma. Když nebudou venku, tak to tak nevadí, hlavně se dělají doma. No tak a my v této sezóně, teďka tý podzimní, podle mého názoru jsme hráli doma parádní zápasy, dávali jsme hodně gólů, protože
snad nejvíc gólů za posledních 10 let, Bohemka, co dávala jako přepočtu na zápas. No a já jsem byl vyhozený po 5 zápasech doma a 7 venku, no. Takže když to celý dám dohromady, tak na mě to dělá dojem, že vedení klubu podlehlo tlaku toho družstva fanoušků, který jako objektivně si myslím, že neměli tendenci to posuzovat, ty prostě chtěli, abych já odešel, tam to byl jasný záměr a cíl, chtěli to už v létě, chtěli to už i na jaře a teď se jim to podařilo a myslím si, že velký vliv, velkou roli hrál ten zápas v tom Chlumci, že jsme ho prohráli. Sice v podstatě z hlediska klubu nejdůležitý zápas, ale z hlediska image a bylo to využité. Ano, a bylo to využitý tím družstvem fanoušků, bylo využitý jako na vystupňování tlaku na vedení klubu a vedení klubu podle mého názoru tomu tlaku podlehlo. Musím říct, že jsem jakoby nečekal, že ho odvolej. Samozřejmě asi vedení vlastně dalo na fanoušky, protože fanoušci už vlastně si žádali odchod nebo jeho prostě vyhazov už delší dobu, ale já si myslím, že jsem to, neříkám, že to bylo předčasný, ale prostě neřeknu, když jsme hráli celý zápas jakoby špatně, že bylo nás prostě soupeři přehrávali, ale my jsme prostě jeden poločas hráli výborně a druhý poločas špatně, anebo prostě první poločas jsme hráli špatně a druhý výborně. A v Budějcích první poločas jsme tak nějak prochrápali, bylo takový nesmírně nemastný a druhý poločas jsme zamkli do jejich vápna, ale já říkám, nečekal jsem to, čekal jsem, že mu dají ještě potom šanci, když jsme hráli pak doma, jako nevím, když jsme hráli doma, když jsme hráli pak další zápas a s Opavou. Můj názor byl, že bychom asi je porazili i s Jiřím Maškem. Já si myslím, že to bylo postavené na takových chatrných základech, protože takový ty ortodoxní bohemáci prostě v tátu nevěřili od začátku, si myslím. Můj názor, nevím. A ty, co mají mozek a rozumí tomu a jsou objektivní, tak museli vidět, že tam odvede jako super práci, že jo? Ale ty, co jsou ortodoxní a zarytý, tak jim to potlačuje asi to myšlení a nedokázali vnímat to, že ta Bohemka se posunula úplně někam jinam od té doby, co tam přišel táta. Můj názor taky samozřejmě není to obecná pravda, jo? Ale takhle to vnímám já. A teďka vůbec ze mě nemluví nějaká urážená ješitnost, něco takového, ale myslím si, že není, jak to přesně nadefinovat, aby se trenér odvolával z Bohemky z 11. místa po 5 zápasech doma, 7 venku, kdy doma ty body dělá a má před sebou zápas s posledním a je minus 3 v tabulce pravdy, tak to je nový moment zase ve vývoji klubu. To už fakt znamená, ten klub má teda opravdu úplně jiné očekávání, ten klub opravdu chce dát o poháry. Asi takhle to řeknu. Ještě než se podíváme na úvodní výkop, tak si tady prožijeme na Spartě ještě jeden slavnostní okamžik, protože bývalý trenér a hráč Sparty, naposledy trenér Bohemians 1905 Martin Hašek 11. října oslavil 50. narozeniny. No a dodatečně tady oslaví, gratulovat se mu bude jak ze spartianské strany, tak ze strany Bohemians 1905. Tak si už vidíte Tomáše Rosického. Takový trošku hořko-sladký návrat pro Martina Haška sem na Letnou, protože určitě si přál tenhle zápas strávit v roli trenéra Bohemians, ale to už je minulost. Já měl 50. někdy ve čtvrtek a v sobotu zhrála Bohemka s Opavou, jenomže chápu, že mě nepozvala Bohemka, když mě zrovna propustila, aby na prvním zápase nového trenéra mě předával dres s 50. a aby tam vyvolávala i případně nějaký vášně s fanouškama. Takže logicky mě nepozvala, ani mě nepopřála. No ale Sparta se ozvala, že mě v tom zápase popřát se, logicky, tak jsem byl ve Spartě 16,5 roku. Tak pak já jsem řekl, no tak samozřejmě, tak proč ne, tak jasný. No a teď nevím, jestli Bohemka měla ten úmysl mě popřát, anebo se dozvěděla, že mě Sparta přát bude. A pak by to bylo, že vlastně Sparta mě přeje a oni mě vůbec nepřejou, ačkoliv jsem tam 2,5 roku pracoval. No tak se k té gratulaci přidali a teď vznikla taková zvláštní situace, že blahopřála mě Sparta, blahopřála mě Bohemka, oba mi dali 50, já jsem tam s nima toho, no a do toho mě si myslím v celku hezky zatleskal spartianský stadion a bohemácký kotel, tam jsem moc toho tleskotu neslyšel, spíš jsem vnímal, že na mě pískají.
nevím přesně proč, protože jsem 2,5 roku dělal úplně všechno, co bylo v mých silách pro to, aby Bohemka byla úspěšná. Tak jsme si podali ruce, pogratulovali mě a je mi 50. No, tak jak jsem říkal, začíná nová etapa v životě, druhá 50. A v té trenérské začíná období trenérské dospělosti, přechodu z trenérské naivity do trenérské dospělosti. Doufám, že to bude znamenat i to, že budu trošku úspěšnější, řekněme, než doteď. Ale to ukáže až čas. My to mrdáme, ty vole. Já nevím, vole. Cílejte! Hašané! Bůh! To není možný, jak může jít tak blbej, vole, kurva. To není možný přece, vole. 2-2, ty vole. Dobře! Ty vole, jsem se dostal daleko, vole.